Widelka ma za wyksłów. No. Stárnu, tak ty reakce se mi dokonce jako trošku zlepšují. Co já chytnu, co mi padá, jakoby, jo? Talíř, hrnek, nůž. To je někdy až neuvěřitelné. To je tě někdy až neuvěřitelný, co já chytím. Jsi <Syfilis. laughs> Čím jsem starší, tím to chytám líp.